analýze kvalifiků, vy jste to už trošku naznačila, mě tady by zajímalo, když mluvíte o té silové odchodu z zoologické zahrady, jak moc myslíte, že se vám bude třeba stýskat, protože přece jenom ta manažerská pozice, která vyžaduje možná trošku osobnější vztah k té profesi, než je to u jiných. A jestli máte nějaké veřejné rozloučení, mohli jste odjet do nějakou v tichosti, to byla velmi osobní práce. Já jsem jeho osobu a přednostu pojímal. Já jsem se nikdy neskrýval před žádnými problémy. Vždycky jsem všechny problémy řešil jako svoje osobní problémy. A když jsem přišel domů a zahradil nějaký problém, tak tento problém nejenom můj, ale problém celé rodiny. Já jsem na to zahradil naprosto fixován. A myslím si, že kdybych odešel na jednu práci, která by byla 10 kilometrů od té zahrady, možná